Zdravím vás u druhého videa z bety Marvel's Avengers. Já jsem si všiml až po natočení prvního dílu, že je nějaký problém s mikrofonem, neměl jsem ho asi správně nastavený. Nebo se mi to nastavení spíš nějak přehodilo, protože dřív mě fungovalo normálně. A teďka bohužel, takže první epizoda, první video tady z těch Marvelů je bez komentáře, ale teďka u druhého už by to mělo být v pohodě. No a říkal jsem jenom to, že ta hra se strašně podobá svou hratelností Tomb Raiderovi. Jsou tam podepsané všechny ty tři studia, Eidos, Crystal Dynamics a Square Enix, takže to tomu nasvědčuje, že to bude vypadat podobně. Takže jsme dali nějaký gear za ten první průchod. Za tu první epizodu. A taky na Steamu to máte gear jako akční, dobrodružný a RPG, takže to bude asi v podobném duchu jak Tomb Raider. Akorát, že tady máte místo Larry, tak hrdiny od Marvelu. You know, honestly, Kamala, I don't remember anyone being there. Now the big guy had a run-in with a few S.H.I.E.L.D. agents, but after that, nothing. Oh, right. Ale jako moc se mě to líbí zatím, tak když to bude dobře vyladěný a bude tam dost obsahu, to bude moc člověk dělat, tak si myslím, že to bude fakt dobrý. Bit of tight squeeze. Yep, watch your head. Here. Let me help. Thanks. Oh. There's a clearing just ahead. The entrance should be there. Cool. So what does Jarvis actually look like? Like an outdated hard drive from 1998. Okay, new question. What does a 1998 hard drive look like? Wow. Finally. This means we're close. Oh wait. That's what it should. Got him. Send in containment units. Dr. Banner, what do I do? Už maybe. On má pěkný outfit, borec. Tak jo, jdeme zase mlátit. Rage. Kvěčkem aktivuju Rage. Když je Rage aktivovaná, tak dáváme útokama bonusový damage, který taky boostí tady asi ten zelený kazatel. Zase když dostaneme damage, tak nám to drainuje tady tu zelenou věc, to nabití Rage. To je asi všechno. No a to se neaktivuje, že byste to zmáčkli a aktivovali tu rage, ale tu rage, pokud držíte kvéčko, tak ho máte aktivovanou a jakmile hnedka pustíte kvéčko, tak je po rage. No, dívám se, že u sebe měli aj úrovně. Thank you.
ten outfit se mi fakt líbí, to je nějak něco z Fortniteu. Ale to asi nebylo ono, co jsem měl udělat. No, bylo by to dobrý. Bylo by to dobrý, kdybych trefil ty šmejdy a nepoužil to tam někde do skale. To bylo nebo jak? I can tell by your silence that you are not amused. It's okay. I don't think Bruce likes my jokes either. No, Bruce. Okay. I won't mention the guy with the glasses. Jo, jako takhle se mi to líbí a moc. To zase musím uznat. Takovou hru bych si rád zahrál. What? Oh crap, you're right. This doesn't look temporary. Hey. We good? Okay. We're cool. I guess. Oh man, AIM didn't just arrive. A tady vidím to Olympia, tak mi to připomíná. Tady máme jednoho mistra Olympia. Tady ten Bruce by ho strčil hravě do kapsy ve formě Hulka. Tady máme nějaký jednotky. Ale nevíme čeho. I'm having the longest shower when we're done here. That must be the archive. Up ahead. Ty vole, jak se tam ona rychle, tak rychle dostala. Mr. Stark's here? I could head through the vents and take a look. Yeah, that works. What the hell? AIM's everywhere. You distract them. I'll find a way in. They've got guards all over the place. This might be a bad idea. Crap! They're closing it all down. I'm in! These vents are huge. Looks like AIM built around the original archive. Everything's new. Paráda, máme nový level. Hulk nameplate, takže máme nějaký svůj. Nějaký svoje jméno, nějakou svou vizitku, tak.
Big group of guys headed for the elevator. Vyšlo. That was close. They almost saw me. Ow. Dobrý, je po ní. Paráda. To vypadá dobře. Chudáček, už je po smrti. A ten toho vydržel teda dost, ten Synthoid. Gamma Overload na nic. Pětihvězdičkový gear. Tak to vypadá luxusně. Power Boosting. Power Boost Gear Items. Takže. Jakoby ten gear artefakty. Nám rychle zvýší sílu. Level síly, takže to je nějaký power level. Ten level síly. A sílu atributu. Zlepšení ty síly vyžaduje vzácný předměty, vzácný materiály. To lepší vybavení může být boostnuto víckrát než ty horší díly. A podrž R-ko na to, aby boostnul vyznačený gear, ten vyznačený předmět, zatímco jsi v menu gearu. OK. Jo, takže takhle jsem si vybral. Protože to stojí. Aha, jo, 12 těch pavoučků a já nemám žádný teďka už. Takže bohužel. To nemůžu boostit. A tady potřebuju těch 12 pavoučků a tady dole máte ty různý materiály. Nanity, jo. 12 nanitů potřebuju. Tak jo. No to vypadá hafo dobře. A to je, tady je udělaný prostě ten RPG styl, že budete jednak sbírat nový vybavení a jednak to vybavení vylepšovat. To se mně hafo líbí. To vypadá dobře. To by mohlo být fakt dobrý. Here?
nothing stops. They're keeping something on the top floor. Meet me there. It might be the archive. Ne, já jsem ho měl Ečkem dodělat, do prdele. Bych mohl dostat zase nějaký item, protože asi ty finišovačky budou lepší na ten sběr itemů, než když ho jenom rozbijete. Mám nějaký nadatiu. Teďka katalyst. Ono asi v postupem času budete sbírat víc a víc těma s tím zvyšujícím se levelem a silnějšíma protivníkama, tak budete sbírat víc těch materiálů, abyste mohli víc upgradeovat. Takže toto máme taky z krku, security dron. A všecko jde rozbije, to vypadá moc pěkně. A je vidět, že dává větší damage, a je ten borec. Dobrý, tak zatím v pohodě. Super, zase nějaký enhancer, máme nějaký nový gear. Dobrý, pohoda, všechno. I'm in some
the Terra Genesis Lab? What is this? Aha, v tabu máme nějaký skill pointy. Takže co, máme jeden skill point a buď máme třídu útoku, nebo jako obecně boje, tak silný útok, chytací útok, prostě grab a pak máme vylepšování rage. Jo, já vylepším tady tohle. Aha, počkej, to už mám vlastně tady ty. Tady ty první mám a já můžu tady ty, co svítí, tak bílé, tady tyhle ne. Jo, toto je ten slam, který jsme dělali i v ukázkách, teda v první, no, v tom prologu, v prvním videu, tak já vezmu tohle. Tím budu dělat lepší útoky tím F-kem. Destroy this lab. Smash! Restrain the Hulk! You saw the truth. Ah, sakra. A z tohohle by mohl být nějaký dobrý kus výzbroje. Dobrý. Yeah.
Tak dáme jim pořádně ty smeše a bude to. Teď máme dvouhvězdičkový gatě. Použitej skill point. Teď jsem dostal nový level. Je to možný. No way. The archive. This has to be the way in. I think I found Mr. Stark's archive. I'm gonna try to get it open, okay? Oh, to vypadá dobře. Super, takže tady máme lepší gear. A tady jsem dostal. Nějaký artefakt. Vypadá dobře. Budete teda vylepšovat víc hrdinů takhle zaraz, no, v průběhu toho hraní. Ona má dlouhý pazoury. Vypadá hafo dobře. Akorát teďka se jí to nějak nepovedlo. Ne, počkej, co tam bylo? Jo. Znova zmáčknout space, já myslel, že tam bylo F-ko právě prvně. Tak rozbijem to. A sakra. Jsou měli být ty dlouhý pazoury. Fungovalo. Guess I've got to keep flipping switches to get the power on. A jakou konzolu? Tady ještě nějaká je? Tady tuhle možná. Thank you.
Ne, dobrý. Tak tady z tohle se nemusíte bát pádu ani. To by nešlo. Tohle taky ne. A tohle by šlo. Bylo, kde je tady ještě nějaká konzola? Tady teda. A co mám za lepší vybavení? Tady jo, dobře, dobře. Dobrý, taková ruka, kterou vystřelujete na cíl. Na ty drony ideálka. That door should open now. Jo, teďka bych měl mít otevřený už ty dveře tamhle. Ale to si dáme zase v příštím videu. Tak se mějte pěkně a čau.